Na stránce Roll.exchange běží nová vánoční akce, která nabízí spoustu výhod a dárečků. Najdete zde ty nejlevnější itemy a kredity do Rocket League pro každou platformu. Při nákupu itemů nezapomeňte využít kód MARCEK, díky kterému ušetříte a zároveň mě podpoříte v tvorbě. Každý den až do 8. ledna si přímo na stránce můžete vyzvednout speciální odměny, které jsou úplně zdarma. Vyhrát můžete například free itemy do Rocket League a nebo další slevy na nákup. Nabídka vyzvednutí odměny vám vyskočí automaticky při navštívení stránky, a nebo ji najdete úplně nahoře pod názvem Claim Free Gift. Tento dárek si můžete vyzvednout každých 24 hodin, tak to nezmeškej a vyzvedávej dárečky, dokud to jde. Dámy a pánové, čus, vítejte u dalšího videa, dneska to bude po delší době zase Rocket League Sideswipe a tentokrát zkusíme něco, co jsme ještě nikdy neskoušeli, a to je Once Until I Lose. Jsem zvědavý, jak nám to půjde v normálním klasickém Rocketu, už jsem taky dlouho nehrál, ale tam už jsme to párkrát zkoušeli, ale tady jsem to ještě pořád neskusil a zajímá mě, jak si povedu. Pokud vás baví videa ze Sideswipe, určitě nahoďte like na tohle video a odběr, pokud vás baví celkové videa z Rocket League, anebo prostě ode mě. A já budu vám rád, mě to hodně podpoří tvorbě. Aktuálně už jsme hitli 16 000 odběratelů, což vám moc krát děkuju. A pokud jste ještě nevěděli speciál za 15 000, tak určitě nabíhejte, protože to stojí za slednutí a Devon si s tím dala hodně záležit, takže určitě na to koukněte, pokud jste to ještě neviděli, a případně hoďte i nějaký komentář. Tak, a my se na to nevrhnout, aktuálně tady máme Gold 5, Divize 4. Let's go, jdeme na to, mám Octane, Titanium, White, který jsem tady claimnul, když tady byl za nějaký peňázky, já mám peňázku dost našetřenou, takže jsem si hnedka kupoval. Našel mám tu hru, jdeme na to, let's go, držte palce. Tak, náš první soupeř, SDC, pokud dobře čtu, má Endo, mám pocit. Doufám, že jsem se trefil do toho auta. Tak, první kickoff, typko je vůbec nevyšel, já ho nechám to hitnout. Pořád celou dost na čas. Uvidíme, už to prejumpl borec. Mám teďka free brán, doufám, že bych to, měl bych to dát. Dobrý, na double tápek, hezky, poflexím si, víš co. Ne. Snažil jsem se to trošku vygrandit, aby to nebylo úplně free elo, ale na tom goldu už se to celkem dá, ti hráči už tady jsou docela lepší, bych řekl. A na té patině to bude ještě. Co dělá? Co děláš? Já jsem mám strach? Dobrý. Já bych chtěl zkusit nějaký tričky, tady máme dost času na to. Já bych chtěl zkusit tu zlatou střelu, které jste mi psali dost v komentářích, jak se dělá, to vám moc děkuju. A já se na to vrnu. A teďka mi nevyšel ten flip, jsem mu to spíš tak jako odevzdal. A to nevadí. Je to taká pomalejší, protože já prohrávám. Já vedu, dobrý, jsem vidět. Ona se teďka málem, nic jsem málem prohrával. Oh, teď se mi povedla, čere. Povedla se mi a dám z toho gól, ano, nazdar. V zápasech jako ve dvojkách mi to dělá pořád problémy využívat. Ale v jedničkách je na to víc času, takže se to dá. Tak, a driblík pěkně. 4-0, tady tohle vypadá na clean výhru. Netka ze startu, to se mi líbí. Čekal jsem to těžší. Já mám střelu, už mám flip. No tak toho jsem vysral. Ale tak já tahám čas, už, nemá co dávat goly. Nechám, už to přihraje. A mám. Ty kokos, obřevínko. Co to je? To jako nebyl gol, se zastavil na čáře. Já, že to je i nos a nic. Já mám první vín, jsem rád, že tohle video neskouší po dvou minutách. Máme ranka, platina 1 na 1 v jednička, let's go. VVX25. Tak pojď, pane. Co máš za auto, co to je? Já to nepoznám ani, ty vole, už na tu dálku. To bude nějaký, okej. Okay. Bude to nějaký mechanický hráč, to zjistíme. To mě nevadí. Nečeká to bude až tolik, ty vole. Starca nepovedl. Tak, to je pohoda. Nemá se... Dobrý, začátek teda hrozný. Upřímně, začátek hrozný. Dobrý, nevadí, nic si z toho nedělat, máme ještě dost času. A netrolit už, netrolit. Doufám, že nebude bránit ten debil. Doufám, že bude hrát. Nice. Tohle je skvělý, no. Nice. Já jsem teďka se soustředil, protože jsem se bál, že to nedám, ty vole. Nice. Vyrovnáno. Bylo celkem easy.
Ty kick-off góly jsou častokrát fakt jednoduchý dát. Musím to teďka fejknout. Vene tím podvozkem, ale mě neprotlačíš, kamaráde, já chodím do gymu. OK. Dobrý. Yes. To já jsem teďka nedokázal dělat správně ten flip. A tohle je gól. Nice, otočil jsem to krásně, dobrý comeback. Protože mi přijde, že dám hrozně shit góly, já nevím, napište mi do komentářů, kdo se v tom víc vyzná, ale podle mě já dávám hrozně takový jako hrozně jako shit góly. OK, tohle bylo nice, to uznáte i vy, doufám. Tohle bylo pěkný. Já to jsem na své hrdej teď. Nemusíme nikam spěchat. No tak tohle jsem si, no tak to je gól jako jo. Vole, já jsem si dal dva vlastňáky, ne? To bylo close. Ty vole. Nebudu to, na čas. Teďka mě docela, zatopil ty vole, po kotlíčku mojej brány ty vole, to jsem se malem posral teď. Tohle bylo close. A jdeme dál, let's go. Hele, Unax, platinovka nějaká. Já to fejknu. Je v pohodě. Počkám. Už mi to přihraje přesně takhle. Ale ne, tohle je blbý. To jsem mu nechal. Dobrý, já budu muset trošku víc rychle, dokud nebudu vyhrávat. No a pak zpomalím zase klasicky, že jo. Nebudu zbytečně riskovat. V pohodě, ale jsem úplně bez boostu teď, než dopadnu ty vole. Tak co budeš dělat? Ty pěkně asi snažil se mě fejknout, ale já jsem pesan, ať to vemu, kamaráde, nenechám tě ani chviličku, vůbec v klidu, vůbec nic takového, nečekej, kamaráde. Hup. A je tam, 2-1, rychlé otočení zápasu, kick-off goal rychlej, tak se to dělá, ano, jedem, zkusím nějaký play. Tak se to dělá, kotničky na hovna, zlámaný ruce, všechno v prdeli, fejknu. To udělal dobře, no. To udělal. Doufal jsem, že ho beatnu. A teďka mě docela pojebal, no. Je v pohodě. A ho nechám. Z toho bych stejně gól nedal. Nejspíš. Bacha přesně na takovou střelu. Nice, easy beat. Je free goal. Nice. To je vončo. Let's go. Vždycky musím trošku soustředit, tak přestanu mluvit, ty vole. Já mám to ještě, ty vole, já jsem to tam ještě poslal jak šéfko. No jo, baby, je ono. Další pan na holení, nasranej, je GG, borec. Bacha na to, jenom na blok, tak, bank, to je gol. Není, teď je to gol. Dobře, ještě tam nebyl ready, nice. Nice shot, dík. Takže bude taky fakeovat pán. Dobře. Ty vole, dobře to resetnu jak magor. Jak tam čeká, ne, debil. Takhle asi ne. Takhle to asi nepůjde, že jo. Bude asi fejkovat zase, to se mu docela zalíbilo, si myslím, no jistě. Fejknu ho já, tak. Haha, kotníky zlámaný, to je ono. Ještě jednou. Musím jí zlámat, ty vole, dobrý. Vysvětleno. Easyčko. Čtvrtá výhra je v kapse. To byla docela rychlá. Takový hry bych bral. Možná brzo diamondu, uvidíme. Platina dvojka. Yes, jdeme dál. Nice. Tak. Pojďme pokračovat ve win streaku. Jedem. Žádná prohra se konat nebude. Ty vole, to bylo close, no. To bylo hodně. Ne! Takže já to tak insanely savenu a teď udělám tohle. Ty vole, to je klasický Marcinho prostě. Nice. Tak je to dobrý, je to vrovnáno. Chill, tohle je všechno calculated. To říkám, ty vole. No jo. Let's go. Je to fake? No, tak tohle mohlo být lepší teda.
Tak. To jsem riskl, posral jsem to. On to nedal. On to nedal. Tam fejknu. A dávám. Nice, ty vole, dobrý, dobrá patient. Já jsem pošel tady s tím, ty vole. Holy shit, to bylo vode safe, jakože. Co jsem to zas chytil, ale. A je tam, nehrál týpek, nevím proč. Jako zatím nemám soupeře, ty vole, to tak vypadá. Tak jo, pome. Třeba dáme 10 výher v řadě. Bylo crazy. To je moc. No tak gol. Já jsem tady pošel s tím boostem, no. Tam by gol. Ty vole. Já už jsem myslel, že tam neprotlačím, já jsem doufal, že dostanu nějaký flibrisen nebo něco. A že to tam dám jako na pohodu a nic. A to je prdeli. Ty vole, já dostám debilní góly. Nice, jste dobrý. To nestíhám, ale. To bych mohl. Tak tohle mám, dobrý. Tohle jako. Nemám boost, ale na to, abych to stihnul. Fake. Yes. To jenom fakenul. Bank. Mám free shot. Nice, to je ono. Ty vás se ale v tom ztrácím, já furt vyhrávám, nevím, jestli mám 7. nebo 8. výhru teď. Asi 7. Jsem zvědavý, zkusím brát 10 výher v řadě. Let's go, pome. No, do té doby mi asi dojde baterka, no ale. Já neprohraju na zápas, ale na to, že mi dojde baterka, ty vole. Bez tak. Jdem. Ty vole, no. Ty vole, water safe, ale. Jsem to zachránil, magor. Tohle bude zase hráč, ty vole. Já už vidím ty mechaniky, co má. No jo, nečekaná střela, poslal jsem mu ji tam. Ale ten vypadá dost mechanicky. Docela mám strach. Kecá, nemám strach. Pohoda. Pohoda, lahoda, dívej na to. Neumí nic. Přestanu bíjučům. Bez tak. A tohle má. Tohle gol. No, není. Není to gol. On to vysral. Oh shit. Ne, jsem to vysral já teďko. Já jsem debil. Ježiš, tak to bylo úplně zadarmo, ale úplně. Na ty mechaniky vidím, no. Nezajímavý ten borec. To je hodně zajímavé. Ty vole, no. Venk? Stíhá to? Nestíhá to. Ty vole, nepotřebuji mechaniky, stačí tam poslat jednu dobře mířenou, rychlou, nečekanou a nemůžeš nic. Aha, baterka. Ne, dobrý. Vole, mě fakt, já pak prohrám na baterku. Dobrý. Fu. GG. No, ta baterka mě docela vyděsila. Ale víte co, já jsem na to ready. Já jsem ready úplně na všechno. Čum. Mám powerbanku. Nemůžou nic. Chlapci. Mě jen tak neporazíte. 8. výhra, bych řekl. Tak pome. No jo, dobrý, stihl jsem to. On naštěstí vůbec nejel rychle. Kdyby typ jako měl flipovat jak v normálním roketu, tak by to třeba stihlo, ale neví nic. Tak pojď, pane, už se vezeš, co? Už se vezeš taky! Bouncík dobrý, ale já nemusím absolutně nic dělat, protože týpek si ho tam šoupne sám. Too easy, Dalera. Ty vole, hoši, viděli jste to, jo? Ty vole. Máme rubek. Tohle saveu. Tohle bokuju. Dobrý břevno, ale šel jsem na double tap, takže v pohodě. OK, let's go. Tak jo, tady toho týpka porazím a mám 10. výhru v řadě. To teda myslím. Pokud se nepletu. Takže co mi říkáš, že ten týpek bude dobrý? Co mi říkáš, že ten týpek bude hodně dobrý?
Já jsem doufal, že to nějak... GG, ty svinio, posem. Ha, typek to nečekal vůbec. Jako mě jsem open, ale nějak, jsem, nějak mi ten boss nesedl. OK, typek mě docela čte, ne, že ne? Typek mě docela dost čte. Co ty, ty budeš na flibrise, co? Ty vole, no. Ty vole, jsem to vysral, ježišmarja. Vůbec, to jsem saveol. Jak šéfko. Tady ten bude, tady to bude těžké dát mu do gól. On bude hlavně bránit. OK. On bude hlavně bránit, no. Bude to save, no. Ty vole. Ne, desátá výhra. Pome. Putin. Putin. Ne, kámo. Mohl jsem ještě dát na... No bože, já nevím, jestli dobře počítám, ale asi mám 9 výher, no. Co máme za rank? Platinu 3 jsme dali, z, gold, no z goldu prostě do platiny 3, já si myslím, že je dost dobrý, ne? Já jsem docela spokojený, nevím jak vy. To bude ode mě všechno, já doufám, že vás video bavilo, pokud vás baví videa z Rocket League Sidesa, hoďte like a pro více videí hoďte i ten odběr, který mě hodně podpoří, nic vás nestojí navíc. No a dole v popisku máte moje sociální sítě, kde mě určitě sledujte, aby vám neunikl žádný stream, soutěž nebo třeba merch. Mějte se krásně a u dalšího videa, čus!